nový vztah. Nechceš jít se mnou? Kam? Do Itálie. Nové zklamání. Já tě mám rád, já tě mám moc rád, ale nemůžu tě milovat. Já chtěla bych to zpátky. Ty nechceš jeho, ty chceš nějakou svoji blbou romantickou představu o něm. Já se změním, budu tvrdá. Ale být sobeckou potvorou... Já ti nevěřím. Chtěl bych tě poznat, Karolíno. Nemusí být nejlepší cesta ke štěstí. V životě jsou věci, které bolí mnohem víc než nešťastná láska. Kdy já už si konečně najdu někoho normálního. Normálního. Bestiář. V úterý ve 20 hodin na CS Filmu.